Tussen trio's, damepanden, wetteringen op het speedy aan het indicaat van China geen informatie gegeven. Op de rest van de regio tussen de bigbaan. To je asi to vidíme, co poslední dvě vytýká natáčení. Asi tak. Víš, potom ještě, jestli se vám tohle informační video líbilo, tak dejte like a odběr. Pokud ne, tak dejte dislike, kde to ani nebude. Pokud nechcete přijít o mé další vydání, ze série Pat Alan Parodie, a nebo český pokry vydání, omějte odběr, vedle odběru na minutu, kde na mě kliknete a nepřijete o mé další vydání. Pokud nebude dosud otázek, uvědám se vám na nějaké 5, 7, 3 otázky, tak třeba také zvládnu nějakou pohledu vydávám na videu. Ale to asi ne. A spíš bude jako, že až bude více otázek, tak to znamená na tato video. Takže to je to hned. Ale ještě mě to napadlo, kdyby to se nám napadlo, že mě vydávám to zajímavé otázky. Ano, když mě napadlo, že to vydávám, takže to je taky dobré na to, že dáme to dělat. Takže jednou, jestli na tohle video a Please have a good day, and we'll see you next time.